Když čeští hokejisté vyhráli Nagano, bylo mi 11 let. Ano, šlo pouze o hokej. Tehdy jsem ale poprvé pochopil, že v naší středně velké zemi je možné najít tolik talentů, píle a soudržnosti, abychom v rámci jasně daných pravidel mohli konkurovat komukoli. Šel jsem si tehdy koupit 3 spreje na vlasy a na hlavu jsem se jimi vystříkal českou vlajku. Poprvé jsem zažil, co to znamená být pyšný na svou zemi. Nagano je už a obecně si myslím, že přílišná nostalgie by u nás mělo být sprosté slovo, ale Nagano mě naučilo naše lidi nepodceňovat. Českou vlajku a jiné symboly mezitím zneužili prodavači strachu, dezinformátoři a mnoho lidí se špatnou motivací. Většina z nich je prodlouženou rukou staré lokální mocnosti, Ruska, které by nás chtělo zpátky. Mimo touhy po své zašlé slávě i proto, že se u nás zkrátka žije dobře. Jsme bezpečnou, dostatečně bohatou a stabilní zemí s nezpochybnitelnými úspěchy. Je toho mnoho, co nám mohou vzít. Jakoby se ale mnohým lidem pořád nechtělo uvěřit, že absolutní zlo existuje. Jakoby se tomu těžko věřilo, dokud nám nestřílejí do oken, nepopravují nás na ulicích a neunášejí naše děti. Zkrátka, dokud u nás nedělají to, co kousek od nás, na Ukrajině. Skutečné zlo je vytrvalé, přemýšlí na několik let dopředu a lidský život pro něj nemá hodnotu. Nepotřebuje další a další impulzy. Konat zlo je jeho podstatou a nutností k přežití. Nutností k přežití. A to je fakt, který je třeba si uvědomit především. A to i ve chvílích, kdy se bavíme o tom, jestli zbrojit nebo ne. Rusko dobře chápe, že vystaveno pravidlům kultivovaného světa nemůže vyhrát ani držet krok. Proto je pro něj jiná šance přijít k šachovnici a celou rozehranou partii schodit ze stolu. Nesmíme to dovolit, protože my na rozdíl od nich máme co ztratit a ve světě pravidel jsme i bez velkého nerostného bohatství úspěšní. Rusové investovali spoustu peněz a času, aby se naučili naleptávat různá společenství. A daří se jim to skvěle. Na každý národ, mimo ty úplně nejvzdělanější, našli nějakou cestu, nějakou skulinku. Z našich tolik milovaných sousedů ze Slovenska si udělali svou laboratoř a zjistili, jak rychle je možné demontovat instituce ve vyspělé zemi. Já ale věřím, že co jde moc rychle, narazí do zdi. A že v každé historické situaci lze najít řešení, lze najít světlo, i když to světlo nese jen málo statečných lidí. Zde v sále sedí několik jedinců, kteří naší společnosti prospívají tak, že bych si za ně tu hlavu klidně znovu obarvil. Ale i za spoustu matek samoživitelek, za otce samoživitele, za všechny dobré učitele, pečovatele, zemědělce, statečné vojáky, statečné novináře, některé politiky a všechny ty, kteří každý po svém pomáhají a rozdávají radost. Vzpomeňme na ohromné nasazení lékařů a zdravotníků během covidu, na soudržnost a statečnost a skvěle odvedenou práci během povodní. Umíme toho hodně. Jsme totiž fungující společnost, která ale moc dobře chápe, že zlepšovat se může pouze, pokud skutečně zdravé, informované a bezpečné budou jednotlivé malé domácnosti. Vyrostly nové elity a dokonce i v podnikatelském prostředí se sformovala skupina, která touží po podpoře kultury a vzdělávání. Jev, který jsme vydávali spíše na západě v těch nejvyspělejších zemích. Jsem rád, že žijeme v sociálním státě, kde se za poslední 3 roky situace většiny seniorů stabilizovala nebo zlepšila navzdory všemu dění. I za to, že jde u nás ocenit píly a úspěch. Že neziskové organizace vyplňují díry zájmu tam, kde se na něco zapomnělo. Že se díky nim dokážeme postarat o ty, kteří nejsou v popředí pozornosti. O ty, kterých je třeba málo, ale jejich utrpení bývá obrovské. Jsem hrdý na to, jak tolerantní národ jsme. Špatné věci existují, ale jejich síla je limitovaná. Jsem hrdý na to, že hlásit se k homofobii je v Česku jako hlásit se k negramotnosti. Že rasismus je pořád něco nepřijatelného a že pustit v autobuse sednout seniora nebo maminku s dítětem je u nás bráno jako naprostý základ slušnosti.
Byl bych rád, aby hybnou silou v politice přestal být strach a vztek. Aby politici přestali budit emoce. Aby přestali dělat show a abychom to jako občané rozpoznávali. Abychom jako občané spíše hledali někoho, ke komu můžeme vzhlížet, než toho, s kým se dokážeme identifikovat. Abychom oceňovali i nepopulární kroky, které nám třeba nevyhovují, ale s ohledem na příští generace jsou nutné. Abychom přestali oceňovat chytré nebo spíše vychytralé, kteří škodí. Možná je třeba předefinovat význam slova inteligence. Věřím totiž, že nejvyšším stupněm inteligence je schopnost a ochota konat dobro. A v neposlední řadě bych si moc přál, abychom se pokusili společně bojovat v naší zemi s epidemií samoty. Pocit osamění se týká především seniorů a velmi mladých lidí a skýtá mnohá nebezpečí. Věřím, že pocit být užitečný pro druhé je věc, která prodlužuje život. Tušíme, že nás čeká spoustu výzev a že je naprosto nezbytné, abychom se všichni do jednoho neustále vzdělávali, naslouchali si, tvrdě pracovali a zároveň nestratili radost. Až budeme večer ulehat na jedení a v teplé a suché posteli, zkusme se prosím zamyslet nad tím, kdo všechno za takovým životním úspěchem stojí. Kolik lidí se každý po svém na tom, v čem žijeme, podílí. A že mít co jíst a kde spát není ve světě samozřejmostí. A že díky správně nastaveným pravidlům fungujeme jako ohleduplná demokracie. A že díky tomu můžeme před usnutím přemýšlet, ke komu cítíme lásku a co je pro nás v životě skutečně důležité. Děkuji. Milý pane Mádle, váš projev v Senátu byl odvážný a nesl jasný záměr. Vizi slušné, stabilní České republiky. Ale musím vás vyzvat k myšlence, která je hlubší a bolestivější než potlesk ve Valdštejnském paláci. Podívejme se na váš nejostřejší bod. Na kritiku, že českou vlajku a české symboly si převzali dezinformátoři a prodavači strachu a že ji vlastně používají jako zbraň na obranu Moskvy. Z vašich úst bývalé lokální mocnosti. To je příliš jednoduchý a nebezpečný závěr, pane Mádle. Ztracená rovnováha a hněv obyčejných lidí, ti, kteří s českou vlajkou protestují, se většinou necítí být prodlouženou rukou Ruska. Oni se cítí být zapomenutou, zesměšňovanou rukou Česka. Slyšíte-li ze Slovenska Roberta Fica, slyšíte strach ze ztráty suverenity. Strach, že Brusel diktuje, co smíme a nesmíme říkat, co smíme a nesmíme jíst a kolik zaplatíme za energie. To je pro ně hmatatelnější hrozba než dálná Moskva. A v tom má část té kritiky pravdivý kořen. Lidé cítí, že o jejich životě nerozhodují oni, ani jejich stát. Když pak vy označíte každého, kdo se hlásí k národním barvám a má pochybnosti o vládním kurzu, za prakticky užitečného idiota Kremlu, vytváříte pouze jen další hlubší propast. Berete české symboly všem, kteří se necítí být reprezentováni liberálními elitami. A to je chyba, která jen živí hněv a počínání ďábla. Toho ďábla zmiňuji záměrně. Představuji ho jako aktéra z knihy Napoleona Hilla Jak přelstít ďábla. Hillovo varování, se kterým se ztotožňuji, by mohlo být třeba takové. Nesměšujte obavy s lží. Hill by vás varoval před pasivitou myšlení a tou je i tato zkratka. Váš projev byl akcí, ale jeho rámec byl reakcí na strach a ne pochopení.
Pravda? Skutečně existují dezinformace, které Rusko využívá. Druhá pravda? Hněv, který na náměstích vidíte, pramení často z reálného zdražování, obav z migrace a z pocitu, že se vláda stará více o Kyjev, než třeba o Kladno. Vaše výzva k boji proti epidemii samoty je proto to jediné, co skutečně překonává obě strany. Osamělý člověk, který se bojí budoucnosti, je nejsnazší cíl pro jakoukoliv propagandu. Ať už pro tu od Moskvy, nebo pro tu, která ho nazve dezolátem, za to, že se bojí o svou existenci a třeba jen, že nemá na zaplacení složenky. Není cílem, pane Mádle, vlastnit českou vlajku. Cílem je rozumět, proč ji dnes lidé používají k tak rozdílným účelům. Váš talent jako umělce vám dává moc to zprostředkovat. Nyní tedy využijte prosím k tomu, abyste pochopil strach těch, s nimiž nesouhlasíte. V tom je ta nejvyšší forma konání dobra.